Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já jsem si říkala, že se dneska můžeme podívat na pár věcí, které člověk může dobře potřebovat u pletení. A začneme tedy u těch základů. Mám tady tyhle jehlice a to je takovýhle set. A jestli tedy neradi používáte tenhle typ jehlic, které jsou vlastně spojené, je to tady od desítky do čtyřky, ale jestli nemáte tedy chuť tyhle jehlice používat, tak přeskočte k další části toho videa a s těmihle jehlicemi se samozřejmě nechá plést i normálně a dej se tedy použít na místo dlouhých dřevěných jehlic a každopádně můžu i práci jednoduše odložit a tady to vlastně můžu takhle sesunout vlastně na tu šňůrku a jehlice si zase vzít na něco jiného, když člověk pracuje na několika věcech najednou. A tady máme vlastně i několik těch šňůr. Tím pádem se tedy dají jednoduše použít. I různé délky mají, když tady dělá člověk něco většího. A já musím říct, že jsem s touhle sadou hodně spokojená. A další věc, co jsem vám chtěla ukázat, jsou označovátka oček. Jsou to takovéhle vlastně kroužky a já mám taky celou sadu v hezkých barvách, myslím. A vlastně hodně rychle a přehledně může člověk plést a takhle si označovat třeba začátek. Tyhle mají tedy i jiné tvary, než jenom ten kroužek, tedy v různých barvách a v různých tvarech. Každopádně hodně pro mě potřebná věc. Samozřejmě, že se dá použít třeba i takovýhle špendlík a další věc je takovéhle vlastně etikety nebo na popisování takovéhle labely a když třeba dělám takový test nebo pokus, tak si tam napíšu, jaká to byla vlna, jakou velikost jehlice jsem použila a to mi přijde jako hodně praktická. Je tu a tam si zapisuju i jak se s vlnou pracovalo a jaký projekt bych na tuhle vlnu třeba doporučila, takové vlastně malé poznámky pro příště. To mi tedy hodně ulehčuje práci. Mám tam tedy takhle pár těch poznámek a tady mám tedy krejčovský metr, to by asi měl mít každý, nebo možná má i každý doma. A tady mám i počítadlo na očka a když vlastně dělám takové pokusy, jak to vlastně vypadá, tak tohle je 10 na 10 cm a tady se to dá vlastně i nastavit, kolik by měl člověk použít oček na určitou délku, třeba když potřebuju 60 cm svetr základ, tak si to tady můžu rychle vypočítat a u toho jsou tady i centimetry a tady se vlastně dají i zastrčit jehlice, když si to člověk vlastně nepamatuje nebo to není na jehlici naznačeno, tak se to dá tady naměřit, jaká velikost jehlice to zrovna je.
A ty standardní velikosti tady jsou až do desítky. A co je ještě potřebné, jsou takovéhle vlastně mřížky. A já tady mám tuhle větší a tuhle menší destičku a na tom se dá zkoušet, jak hodně se vlna natahuje a nejprve si tuhle ukázku vlastně namočím a tady natáhnu, abych tedy viděla, jak je potom ten kousek velký, nebo jak se vlastně dá natáhnout, nebo jak hodně je flexibilní. A tady u toho mám ještě ty špendlíky a tyhle destičky jsou opravdu lehké a dají se i lehce skladovat. A to si myslím, že je docela potřebná věc a tohle se dá vlastně i na ty testy přežehlit nebo v rámci těch testů, takže žehlička taky každopádně potřebná věc. A co taky považuji za hodně praktické, jsou jehlice na přízi, ty jsou tedy o něco větší než jehly na šití a tady se dá vlastně jednoduše protáhnout i tlustá příze a nejsou vlastně ani tak ostré, ta špička je vlastně taková zakulacená a to si myslím, že je taky každopádně hodně potřebná věc na pletení. A co taky je takový dobrý pomocník, jsou malé nůžtičky, já mám takovéhle ještě ozdobené a malé nůžtičky, ty se hodí každopádně vždycky a tyhle jsou ještě pěkné a tady máme ještě jehlice na copánky. Já tady mám vlastně tyhle, co jsou sada dvou a když potřebuju pár oček odložit dopředu nebo dozadu, tak se tyhle jehlice super hodí a to můžete tedy vyzkoušet, jaká velikost vám nejvíc pasuje. Já mám tedy tyhle různé velikosti, to by tedy v repertoáru každopádně nemělo chybět a tady mám ještě obyčejný penál, ale jakýkoliv pytlíček by se hodil a do toho dávám tedy jehlice a drobnější věci, aby se mi někde neztratily a nebo se dá vlastně použít takovýhle, jak říkám, penál nebo plastikový pytlíček, pak se to nikde neválí, nestrácí ty menší věci. A když mám větší pytlíček nebo větší obal, tak do toho vlastně můžu dát i to, co zrovna pletu a můžu si to vzít třeba do vlaku nebo někam na cestu. A tady to vlastně s těmi jehlicemi můžu i takhle zajistit a já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo a že to tedy pro vás i něco přineslo. Myslím, že to jsou docela vhodné tipy. Můžete mi napsat i do komentářů, co používáte vy, to by mě taky zajímalo. A samozřejmě třeba i to, co používáte vy. Na komentáře se těším a stejně tak na příště.